srdečně vás zdravím. Mluvíme o chození, jako o čase, kdy jako lakomusový papírek zjišťujeme, jak vlastně na tom jsme, jestli s tím, do kterého jsme se zamilovali, ke kterému přilnula naše duše, naše srdce, tak jestli je opravdu člověkem, se kterým bychom rádi strávili celý život. Mluvili jsme o tom, že zamilovanost je úžasná, krásná, ale že pro to rozhodování, jestli s tím, se kterým chodíme, jestli opravdu se zasnoubit a vstoupit do manželství, jestli je to moudré, dobré, tak pro tu zamilovanost opravdu není dobrým rádcem. A taky třeba spolu chodit nejenom krátce, protože pro manželství, která vznikla na základě zamilovanosti, kdy spolu lidé chodili 2-3 měsíce, bylo mi jasné naprosto, že ten druhý je naprosto dokonalý a nejúžasnější člověk celého světa, tak často končí rozchodem, posléze rozvodem za rok, za dva. Velmi brzy, kdy opravdu člověk zjistí, že ten druhý je vlastně taky normální člověk. A tak je dobré spolu chodit nějakou delší dobu. Obecně se doporučují tak zhruba 2 roky. Samozřejmě to záleží na tom, jak intenzivně jste spolu. Jestli se můžete vídat každý den, nebo třeba jednou za týden, nebo jakým způsobem je to setkávání umožněno. Ale ty 2 roky zhruba je prostě taková nějaká míra, která je dostatečná k tomu, aby člověk zjistil, jaký ten druhý je. A se na druhou stranu, aby ten vztah byl zdravý pořád, protože když dva lidé spolu chodí potom třeba 5-7 let, tak už to přestává být ono, protože přece jenom ten vztah zamilovanosti, lásky, když má směřovat k manželství, tak má taky nějaký svůj čas. A když to člověk přepálí, když prostě spolu chodí moc dlouho, tak pak najednou se to tak překlopí už někam dál, člověk už rád žil v manželství s tím druhým, ale ještě to nějak nejde a tak pak většinou to opravdu končí rozchodem, není to dobré. Tak proto tento čas. Mluvili jsme o tom, že ten čas je dobré využít proto, abychom se ucíleně prožívali situace, ve kterých můžeme to druhého poznat takový, jaký to opravdu je, kdy ten druhý opravdu nemůže reagovat strojeně, tak jak by si to představoval, ale opravdu tak, jaký je. Tak jsme mluvili o tom, že dobré ho vzít na vodu, někam na nějakou mládežnickou akci, nějaký puťák, že dobré zapojit se aktivně do nějaké služby ve sboru, ideálně, tak, abychom viděli, jestli ta služba Bohu nás bude, že to roste. No a samozřejmě tím dalším hlediskem, které je důležité pro náš život, je to, co budeme dělat v životě. Co bude naše zaměstnání, co bude naše zaměření. A protože pokud budeme člověkem, který bude muset často cestovat, tak si ta druhá polovina toho mého těla nemůže být někdo, kdo to nebude dobře snášet. Jo? Když někdo musí hodně cestovat, znám manželství, kde manžel je námořník, prostě 20 měsíce vždycky je pryč, pak na měsíc přijde zpátky a pak se to znovu opakuje. A pokud by jeho manželka na to nebyla připravená, no tak nebo s tím nesouhlasil dopředu, nebyla, prostě neřekl si ano, to je něco, co já dokážu zvládnout. I když třeba budeme mít rodinu, budeme mít děti a já budu sama s nima někde, tak prostě to nebude fungovat a to manželství se pak může rozpadnout. Takže opravdu je důležité tedy vědět i mít jasno v tom, co člověk bude dělat a to je něco, co člověk v dnešní době třeba ve 14-15 letech prostě ještě 100% neví. Může jakoby mít jasný směřování, může mít jasné přesvědčení, ale často je člověk, který jde na vysokou školu, tak třeba ještě úplně není jasně rozhodnutý, nemá to jasně vyprofilované. A pak když vlastně najednou má zodpovědně říct, čím bude tomu druhému, aby prostě věděl, tak to prostě nemůže. Takže tady určitá zralost je dobrá, důležitá. Opět je to jakoby různé u lidí, ale většinou to tak prostě je. Takže i tady to je takový určitý poznávací prvek pro to, abych mohl i nejenom zamilovanosti, ale rozumem rozpoznat, jestli ten druhý je tím, který se mnou bude moci celý život žít. Tak přeji vám krásný den, ať se vám dobře daří a těším se na příště. Ahoj.